Hezký den, milí diváci. Pojďme si společně poslechnout připověď na červenec, na který se nesmírně těším, protože jsou prázdniny, léto, sluníčko. Ahoj, Roberte. Vítám Ahoj. Roberta Policara, našeho Ahoj. Oblíbeného astrologa, numerologa. Děláš výklad majského kalendáře a snů. Tak budeme v červenci snít a o čem? Jo, tak už vlastně konec toho června vlastně a do začátku července, do toho třetího, jak je pořád činná ještěrka, která snům vládne. Takže určitě první tři dny v červenci ještě doporučuji hodně s těma snama pracovat, jo, protože můžou být hodně zajímavý. A ono to může pokračovat dál, protože celý ten červenec je pod vládou dvou velmi snivých znamení ještě dalších. Jo. A je tam vlastně znamení pohybu a psa. Jo, tomu se dostanu od 4.7. vlastně do 16.7. je právě znamení pohybu, jo, kdy vlastně můžeme zaznamenat určitý posun zase na nějakou jinou úroveň, takže bude hodně změn, na který budeme muset reagovat a můžou být pozitivní. Jo. Můžou být pro někoho pozitivní, pro někoho zase jako náročnější, ale je dobrý, že se to zase někam pohne. Jo? Takže vlastně, co se týká nějakého jako duchovního rozvoje, tak můžeme vlastně využít tento čas vlastně k nějakému jako kvantovému skoku. To se nám líbí. Jo, jo. Je dobrý šetřit to své tělo. To nebude terapie šokem, když to nebude teda. Je dobrý šetřit své tělo. Ano, vzhledem v létě. No, ono ten čas je hodný pro cestování. Jo. Celý ten červenec, pokud bude mít někdo příležitost odcestovat, já vím, že to teď konde trošku hůř, ale pokud ta možnost bude, jo, tak bych to určitě doporučil. Takže pokud vlastně někdo chce v tento měsíc někam odjet, tak jako vřele doporučuji. A je to lepší, než sedět doma a nic nedělat a čekat, až se něco změní. Jo. Jako, je to v duchu právě těch pozitivních změn. Pokud by člověk stagnoval, tak může zažívat vlastně nespokojenost, protože není to zrovna období pro nic nedělání. Jo, je to o tom právě jakoby se potkávat s novými lidmi, vyhledávat nové zkušenosti, nelépe navštěvovat nové místa. Jo, pro objevování krás české krajiny, České republiky, ale i třeba cesty do zahraničí, tak úplně ideální. A i ta snová pozornost může být teď velmi jako činná. Jo? Takže i ve snech může docházet k nějakému spontánnímu vyléčení, kdy třeba opravdu nějak, když někdo třeba dlouhodobě nemocný a s něčím se trápí a léčí se, tak opravdu najednou může jako zažít i jako velké zlepšení toho fyzického těla. Takže to zdraví se může zlepšovat. Na druhou stranu člověk, který dlouhodobě ví, že jako jede přes plyn, a vlastně dává víc pozornosti práci než svýmu zdraví, tak může zažívat nepříjemnosti, jo, že to tělo vlastně pozastaví toho člověka, aby si uvědomil, že vlastně nežije zdravě. Jo, takže záleží zase, jako, je to zase jako individuální, jo, takže pro někoho to může být opravdu čas, kdy člověk může zažít plno nových dobrodružství, plno pozitivních změn, ale člověk musí mít tu odvahu jít do těch nových věcí. Pokud člověk bude lpět na starých věcech, tak bude hodně trpět, jo, a nemusí být spokojený s tím, jo, co se v tom světě děje, protože ten celý svět se rozpohybuje nějakým způsobem. Jo, ale může právě v dobrým. Jo, spíš a nejenom na dovolený, viď? Prosím? A nejenom na dovolený se rozpohybuje. Jo, ta změna, ten pohyb, jo, a ještě jenom připomenu, že to období vlastně od 4.7. do 16.7., takže v tenhle ten čas je vlastně činný to znamení pohybu, nebo země. A že země bude v pohybu, jo, budeme všichni v pohybu a může se změnit naše zdraví. Jo. Takže k lepšímu, k horšímu záleží na tom, jak se k němu stavíme. Můžeme zaznamenat změnu i v práci, jo, že vlastně pocítíme, že je potřeba chytit nějaké příležitosti, která přijde, jo, nebo zjistíme, že už tam, kde jsme, nás to nebaví, nebo vlastně to, co děláme, jakoby není dostačující. Ve vztazích můžeme cítit velké změny. Zvlášť pořád jsme ve znamení raka, takže se to týká hodně těch rodinných vztahů. Tam bych se zaměřil hodně u žen na vztah k mužům anebo k otci u všech lidí. Jo, ten princip otce tam může projít jako určitou zkoušku nebo k autoritám. Takže
využil bych tento čas pro zlepšení vztahu k otci nebo partnerovi, k mužům. Jo, to všechno, když člověk bude odvážný, tak se to může všechno zlepšovat. Pokud by člověk stál na místě, tak se to naopak zhorší. Je dobrý chodit do společnosti. Jo, pokud ta možnost bude, tak určitě se setkávat s novými lidmi a hledat tu neviditelnou energii, která je ve všem. Jo, takže vnímat to, jak se člověk cítí v tom prostředí, ve kterém se zrovna setkává. Takže pokud člověk zaznamená, že třeba s některým člověkem dřív byla jako velmi pozitivní vazba a najednou není, jo, tak doporučuju právě si hrát s tou časovou frekvencí návštěvnosti. Jo, prostě pokud tam najednou člověk cítí, že si ty lidi nemají co říct, jo, tak se nesetkávat tak často, ale třeba o trošku míň. Jo, a hledat, s kým bych si třeba mohl rozumět víc. Jo, a lidi se budou hledat. Je to období toho roku, kdy se lidi vlastně neustále vlastně setkávají a rozcházejí podle toho, čemu věří. Protože samozřejmě dneska těch názorových pohledů je hrozně moc. Tak můžeme očekávat, že v tenhle ten čas právě těch pohybů bude vícero. Jo, takže je dobré to vzít jako pozitivně. Jo, vítat ty nové změny, otevřít se tomu novému. A hlavně nestagnovat, jo, protože jakákoliv stagnace, ať v práci, ve vztazích, tak i třeba co se týká přístupu k tělesnímu zdraví nebo k duchu, tak může jakoby vyvolat nepříjemné stavy. Naopak, když člověk udělá něco pro sebe, udělá něco pro změnu, tak může zaznamenat velký skok, velký kvantový skok ve svém vývoji, ať na duchu, tak ve zdraví, tak v práci, tak ve vztazích. Důležitý je vlastně jít do toho nového. Nelitovat toho starého, ale uvítat to nové a nebát se něco zkusit. Jo, takže doporučuji hodně, jakož příroda je silná, jsme v létě, příroda je rozkvetlá, takže vlastně opravdu navštěvovat místa, kde jsme ještě nebyli, potkávat se s lidmi, který neznáme, nebát se jich, jo, vlastně otevřít se. A možná pak lidi zjistí, že opravdu vlastně se jim rozšíří jako nejen ten sociální život, ale i budou konečně cítit zase nějaké jako zrušení z toho života. V druhé části července, to je od 17. do 29. je období podle májů psa. Pes vládne přátelství, taky vládne, jo, cestám, především jakoby cestám, jak vnitřním, tak vnějším. Je to v období, kdy vzroste i jako schopnost si do života přitáhnout věci skrze představivost. Takže doporučuji cvičení třeba před spánkem pravidelně si představit to, co si přejete v tom životě zažít a vlastně dát to do toho podvědomí, usnout s tím a předat tu informaci vesmíru, aby ten vesmír to pak mohl časem zmotnit. Není dobrý lpět na té představě, je to spíš o tom si uvědomit, jaký mám potřeby. Jo, tohleto cvičení je skvělé pro uvědomění si vlastních potřeb. A uvědomění si vlastních potřeb je důležitý jak ve vztazích, tak v životě celkově. A tenhle ten čas je pro práci s tvůrčí představivostí úplně výborný. Zároveň doporučuji pro fyzické zdraví hodně cestovat, hodně chodit do přírody a zase navštěvovat místa, která jsou cizí, jo, kde se můžete setkat s nějakou jinou kulturou, s nějakým jako místem, kde jste nikdy nebyli, kde můžete zkoumat sami sebe skrze nový prostředí. Jo. Pes taky vládne nebo přeje snům snový pozornosti, protože na jihu vlastně u psa je ještěrka, takže vlastně pes je podobně snivý znamení jako ještěrka, takže sny mohou zesílit. A jak jsem říkal, pes vládne přátelství, takže je dobrý pracovat v týmu a obklopit se přáteli a požádat je o pomoc a zároveň třeba i potkat nový přátele, pokud jich člověk má třeba teďkon málo. Může to navazovat na to období toho pohybu, jo, že v období pohybu člověk potká nový lidi a vlastně v tom období psa ty vztahy prohloubí a můžete vlastně během července vlastně potkat nový lidi, s kterými můžete cítit ohromné napojení jako skrze srdce. Takže doporučuji pro zdraví cestovat, pro práci si představovat právě ty úspěchy a výsledky toho, co byste si v tom životě přáli a s tím usínat každý den a pochopit, že vlastně i ten život je určitý sen, jo? Takže vlastně, že si tvoříme tou pozorností to, co vlastně v tom budoucnu budeme žít, takže nakládat se svojí pozorností moudře a nedávat jí zbytečně
někam, kde vlastně zrůstá akorát negativní nějaká pozornost a zároveň jsme bezradní s tím, že to nemůžeme ovlivnit. Takže je dobrý opravdu věnovat svoji pozornost přátelům, sami sobě a tvůrčí představivosti. Ve vztazích je dobrý se zamyslet nad věrností. PPS je věrný, jo, to je vlastně medicína věrnosti a zároveň je to smečkovitý vlastně živočich. Jo, pes, takže pes je o smečce, takže najít si tu svoji smečku, prohloubit přátelské vztahy a pokud pocítíte, že někomu můžete pomoct, tak určitě to udělat. Jo, stejně jako se naučit o pomoc říct, protože není to jenom o tom dávat, jo, protože pes je znamením terapeutů, takže hodně lidí, co pomáhá lidem, tak jsou zvyklí jenom dávat, ale neumí si pak říct třeba o pomoc. A je to stejně důležitý, jak pomoc dávat, tak i přijímat. Takže je dobrý se zamyslet nad tím, jestli dokážu pomoc dávat, ale jestli dokážu i přijímat. Jo, a po případě si o ní i jako mít odvahu říct. A co se týká duchovní roviny, tak doporučuji se třeba v tenhle ten čas zaobírat nějakou novou terapii, něčím, co by do budoucna mohlo být nápomocný i druhým lidem. Jo, takže se jako zamyslet nad svým vnitřním terapeutem. Jo, jak se trošku srovnám to znamení psa a opice. Jo, opice ta byla v té první části června a to je archetyp učitele a pes je učitel průvodce. Jo, tam se jako řadím i já, jo, že vlastně jsem průvodce, nejsem učitel, ale jsem průvodce. Ten pes vlastně je takový služebník, že on se jako nepovyšuje nad těma druhýma lidma, ale snaží se je vést tím podvědomím, jo, a provádí je a sdílí s něma tu svou cestu. Jo, takže pokud člověk pocítí pomáhat lidem, tak v tomhletom čase je dobrý pro to něco udělat. Třeba se přihlásit na nějaký kurz nebo začít školu nějakou terapeutickou, anebo jít někam k nějakému oblíbenému terapeutovi nebo najít nového. Jo, je to období, kdy opravdu se můžeme otevřít úplně všemu. Tohleto bych řekl, že tak nějak v tom červenci celkově z pohledu máju, jinak vlastně jsou tam dva okamžiky, jo, vždycky každý měsíc je dobrý vidět, kdy je novoluní a kdy je úplněk, tak 10. července je ne, 10. července je novoluní v Raku, jo, takže tam je dobrý se zamyslet nad svou rodinou, a na to, zda jsme spokojení v tom, čem žijeme, protože určitě ten čas a tyhle roky jsou velkou zkouškou pro vztahy všeobecně. Takže si uvědomit, jestli co já můžu vlastně pro tu rodinu udělat, aby se tam cítil harmoničtěji. Je dobrý se zamyslet i nad spojení s přírodou, protože rak je hodně spojený s bylinkama, s přírodou, s duší, takže opravdu se propojit s kořeny, naladit se i na nějaký původ, jo, na svůj původ, na předky. Jo, takže kolem toho novoluní doporučuji si zapisovat sny, který zase už to bylo na konci toho června, tak i teď můžou do našeho snění vstupovat předci a pokud má někdo oblíbenýho předka, který už není naživu, tak se s ním může skrze sen opět setkat a třeba může mu ten předek poradit nebo mu něco naznačit, co je důležitý v tom životě udělat. A 24. je úplně ve Vodnáři, takže tam je to ruku v ruce s tím obdobím psa, vlastně ohledně Vodnář přeje přátelství, takže doporučuji vlastně určitě kolem toho dle úplňku jít na nějakou společenskou akci s lidma, který máte rádi a zamyslet se nad tím, jaký lidi vlastně opravdu jako jsou ta vaše rodina, protože ten rok, ty dva roky vlastně dělá v tomhle tom obrovský změny v těch stazích, takže si uvědomit vlastně jako s kým se opravdu cítíte jako v té smečce. Jo, uvědomit si svou jedinečnost, to je ten lev, jo, versus vlastně skupina přátel, ve který se vyskytujete. Takže vlastně tam ten úplněk je o tom uvědomění si vlastně jedinečnosti v rámci skupiny.
Jo, protože každý má svoje místo. Jo, někdo se rád cítí jako vůdce, někdo je rád podporovatel. Každý si vybírá svoje archetypy, který jako rád žije. Takže je dobrý tenhle ten den zase vnímat sny a zároveň pochopit svůj roli ve společnosti. Takže to by bylo za mě. Já nevím, teď... A konec měsíce, myslím, že ten pes končí 29. si říkal, 29. a pak nastoupí co? A konec měsíce, ten je vlastně taky zajímavý, protože vlastně začíná ještě dalších jeden z 8 hlavních svátků v roce. Lugnasad podle Keltů, anebo Žně podle Slovanů. Takže vlastně určitě je dobrý završit další oslavu života někde v přírodě, v dobré společnosti, oslavit život a přivítat slunce, protože slunce bude stále v plné síle, takže i konec července je dobrý jako završit nějakýma oslavama. A začíná období noci, jo, jakoby toho 20. 30. Jo, což je podle májů zase jako období, kdy je dobrý se zaměřit na čištění rodové karmy a tak, jo, takže tam, ale to už bych nechal na srpen. Dobře. To už bude taky se malinko těžší energie v tom srpnu. To už je zase větší výzva trošku. Tak jsem akorát stíhala ještě s tím psem. Já jako 29. Jo, tam přesně. Tu mám náraň. Jo. Dobře. A co se týče astrologie, není tam nic takového, co by se měli vidět, že třeba ten den? No, takhle. Období, který může být zase o trošičku jako náročnější, malinko, to může být tak nějak kolem toho 13. až 18. července, kdy slunce bude v opozici na Pluto. Jo, takže proto jsem mluvil o tom, léčení těch vztahů k mužům, k otci, k autoritám, zvlášť co se to týká rodiny, protože slunce je v raku, takže to vládne rodině, předkům a kozoroh je nějaká autorita, jo, Pluto, slunce v opozici ukazuje na to, že člověk vlastně v ten leten čas často si uvědomuje buď moc nebo bezmoc v rámci jako lidí, kteří mají na vás vliv, jo, že vlastně je to uvědomění si mě ve vztahu k nějaké autoritě. A většinou je vždycky zasažen, je to vždycky, jsou čtyři jakoby časy takhle v roce, jo, teď to bylo kolem 13. dubna až z toho 16. to bylo jako poměrně jako náročnější období. To bylo podobný čas, kdy se vlastně člověk jako hodně zpracovává oblast solar plexu, takže je dobrý pracovat na této úrovni, vlastně, kde můžou vystupovat zase nějaký jako podvědomí nespracovaný témata. Jo, takže tam to období nemusí být úplně jako jednoduchý, ale co je super, tak vlastně podle májů ten pohyb, takže jakákoliv změna, jo, a něco nového může hodně věcí uvolnit. Jo? Mm-hmm. Takže doporučuji v tenhle ten čas opravdu nenechat se tou silou zvnějšku nějak potlačit, ale opravdu udělat nějaký bláznivý krok, jo? Mm-hmm. Něco, co člověk na co není zvyklý. A člověk uvidí, že opravdu najednou prostě se otevře vědomí a člověk se o něčeho osvobodí a může to být mnohonásobně lepší. Mm-hmm. Takže tam jenom neotálet. Právě být v tom pohybu, jo? Nenechat se zastavit ničím. Pokud něco přijde a opravdu se někde postaví zeď, tak ji prostě obejít, jo? Najít si jiný cesty. Ten pohyb to umožňuje. Mm-hmm. Jo? Takže pokud budete mít třeba problém s nějakým jako známým člověkem nebo s někým, kdo je vám blízký, tak se obklopte přáteli nebo potkávejte nový lidi a doplňte tu energii úplně jako z jiné strany a bude to takhle pryč. Jo? Takže to je jediné, na co bych si dával pozor, tak je to období to zhruba 13-17 červenec. Tam můžou být takové jako zkoušky té vlastní síly. Mm-hmm. Jo. A ten tlak může jít z rodiny. Jo, že třeba člověk najednou zjistí, že s někým není úplně názorově v souladu, a tak je dobrý vlastně si to vyříkat. Jo, být upřímnej
a nenechat ty věci úplně ve skrytu, protože to pak roste a je to zbytečně náročné. Dobře, bereme se tak chci. Berte, moc děkujeme. Těšíme se na léto, na prázdniny. Tak přesto, že tam občas bude něco, co nebude úplně ideální, tak... Tak on to je vždycky takhle jako... Ono, jak na toto sluníčko bude svítit, tak to... Tak právě, slunce... Tak líp zpracovává, líp jo. Řeší. Jo, jako já jsem jako červenec je pro mě jako určitě jako čas, na který se moc těším osobně. Nápodobně. Ještěrka, pohyb, pes jsou jako podle májů jako velmi jako pozitivní znamení a je to takový jako expanze toho ducha. Jo, takže může se dít spoustu dobrých věcí. Jediný, co člověka může zastavit, tak jsou jeho strachy a jeho starý já. Ale jsem, říkám, největší tlak může člověk pocítit na tom solar plexu zhruba kolem toho 11. až toho 13. až 17. Jo, tam bych zabral, jo, tam bych se nenechal. Viděl bych, že tohle je nějaký čas, jo, kdy je dobrý sledovat vlastně tu oblast a opravdu hodně cvičit, chodit do přírody, dýchat, koupat se ve studené vodě. Prostě jako dělat takové ty transformační cviky, protože ten čin to rozmíchá. Jo, ten je, vlastně ta změna potřebuje čin. Jakmile se člověk zastaví, tak jde dolů. Souhlasím. Tak jo, moc děkujeme. Taky děkuju.